Víte sami, určitě se setkáváte s tím, že děti se dnes neumí moc chovat. A bohužel nejenom děti, ale i rodiče. A myslím si, že je to velmi důležité, nejenom to chování, ale oblékání, stolování, poděkování a spoustu takových těch základních věcí. A já jsem si dovolila to trošičku prostě udělat ucelený a představit to všem pedagogům, školám a řeknu vám víc. Teď bych vám pustila zajímavou reportáž. Etiketa pro děti právě teď je na světě. Ať se jí daří! Je to tak. V Plzni minulý týden pokřtila autorka Ilona Křížková spolu s hosty knihu Etiketa pro děti. Tato metodika plná dobrých rad, fotografií a obrázků je určena především učitelům, ale i rodičům a dětem. Vznikl postupně, samozřejmě několik let, kdy mě ta myšlenka přepadávala většinou na různých školeních, kde jsem si říkala, že je hezký vzdělávat dospělé lidi, ale že by bylo taky pěkný vzdělat i děti. Protože děti to potřebují, je to naše budoucí generace. Knihu společně s autorkou pokřtilo několik vzácných hostů. Přijali pozvání Jan Čenský, Lenka Bernardes, tato dvojice se mnou spolupracuje již 15 let. Jak jsem zmiňovala, už na křestu objíždíme ředitele škol a školských zařízení se vzdělávacím programem Image ředitele a manažera. Když se podíváte na ty hlavní témata, umíme se stravovat, zdravit, k sobě chovat nebo oblékat se, to jsou základy pro to, aby člověk mohl vyrazit mezi lidi. A mně se ten nápad strašně líbí, Ilonka je nesmírně činorodý človíček. Nemohl zde samozřejmě chybět ani guru české etikety Ladislav Špaček. Říkám si, konečně něco takového vzniklo, protože já jsem si říkal, že bych něco takového mohl někdy napsat, ale nikdy jsem v sobě nenašel tu sílu, tu inspiraci a možná i ty pedagogické zkušenosti, ačkoliv jsem učil sám téměř 20 let, takže jsem letitý pedagog ve výslužbě, ale teprve Ilona našla ten klíč, kudy k tomu přistoupit a mě ohromně těší, že s takovou verbou, s takovou vůlí se do toho pustila a že tu knihu dovedla do vítězného finále a dneska ji tady můžeme křtít. Kniha je spíše metodickým materiálem. Je to metodický materiál pro pedagogické pracovníky, kteří se věnují převážně předškolním a mladším školním dětem. Je to takovej návod, jak s nima vlastně se učit, jak se správně mají chovat, jak se mají zdravit, jak mají stolovat, jak se mají oblékat, prostě takový ty základy, ty etikety, takže je to určeno pro dospěláky. Pokud byste měli o novou knihu zájem, můžete si ji zakoupit v Krašovská Activity Centrum nebo si ji objednat na webové stránce krašovska.cz. Knihu významně podpořilo město Plzeň, především vedení města, paní radní Kantorová, pan náměstek Šlouf, náš pan ředitel Krašovské Activity Centrum nebo obytné zóny, pan Pavel Trefanec. Já si toho nesmírně vážím, protože bez této podpory tak knížka by vlastně ani nebyla tady dneska. Z Plzně Klára Typanová, televize ZAK. Ta kniha je určená teda i pro vás. Jsou tam rozepsány 4 hodiny základy, jak se zdravit, jak se k sobě chovat, jak se oblékat a jak se stravovat. Je to rozepsané přímo pro vás, to znamená, že jsou tam pomůcky, materiál, odkazy, různé zajímavosti. Ta knížka má i takovou kapsu, kde máte různé pomůcky, vymalovánky, piktogramy, etiketky, různé navštívenky, takže s nima můžete pracovat, vystřihovat si to a používat to. Samozřejmě má také anotaci od Jana Čenského a Ládi Špačka, kteří tuto knížku podpořili a hezké obrázky mých krásných vnoučat a vnoučat mé modní návrhářky. Doufám, že se vám tahle knížka bude líbit. A vlastně tahle ta knížka doplnila celý vzdělávací program, který jsem začala učit asi před 3 rokama. Tento program je určený pro předškolní a mladší školní děti. Už 2 roky s ním navštěvujeme mateřské školky a první stupeň. A vlastně tahle ta knížka doplnila celý tento program. Tím, že město Plzeň mě v tom velmi podpořilo a dokonce mi na to uvolnilo finanční prostředky, moc si toho vážím, tak od září začínáme učit ve všech 3 třídách plzeňských škol. Nevím, jestli se na to mám těšit nebo ne, protože tříd je 87, takže mě čeká opravdu velice pevný rok.
školím si asi 4 nové lektorky. Kdybyste někdo měl zájem se k tomu připojit, klidně se ozvěte, já budu velice ráda, protože začneme tou Plzní, ale ráda bych samozřejmě se dostala potom i do dalších měst. Už dneska jsem byla i v Praze a v některých městech, kde mám své kolegy, takže jsme některé programy už zkusili i na jiných školách. Těší mě velká zpětná, dobrá zpětná vazba od ředitelů škol i od učitelů, kteří mi říkali, že vždycky po naší návštěvě tohoto dne si ty děti to užívají a že se opravdu na tom naučí, že to používají, to je hlavně to důležité. A určitě víte sami, že vy se taky jako ženy i pánové rádi oblíkáme, chceme hezky vypadat, ale taky je nám příjemně, když ty děti umí poděkovat, když umíme hezky poprosit, když muž se k nám hezky zachová v různých situacích, když nám otevře dveře, když nám přišoupne židli. Je to velmi hezké a příjemné, ale myslím si, že to hodně v naší společnosti chybí. Tím, že s tím s Janem Čenským jezdíme po republice a on byl vždycky gentleman. Mně se tohleto téma vždycky líbilo, já jsem vlastně říkala, že mě, dá se říct, vychoval, tak musím říct, že bych ráda předávala tyhle ty poznatky i dál a pojďte mi v tom pomoct, aby jsme učili i děti. A na závěr, všichni mají nějaké moto nebo nějaké moudro, já nemám žádné moudro, nicméně já to mám i ve své knížce na závěr, pojďme být vzorem pro naše děti.